Vítejte u novinek SmartPFX, mobilní aplikace systému Profilax. Hlavní novinkou je, že SmartPFX aplikace je na Google Play, takže si na telefonu můžeme otevřít kdykoliv obchod Google Play, zadat SmartPFX do vyhledávání a najde vám tu aplikaci SmartPFX, kterou si nainstalujete, případně hned tak to otevřete. Máte tedy kdykoliv přístup k upgradeu aplikace přímo v obchodu Google Play. Co se týká další novinky, tak se přihlásíme do aplikace, dáme nastavení a v rozvržení hlavního panelu jsou nové ikonky, je to modernější a nově si můžete zvolit velikost písma. Dáme klidně to největší 16, na telefonu budete mít takhle krásně velké menu. Dále jsme v nastavení zjednodušili zadávání URI adresy, kde již nemusíte znát tento tvar, který se zde sestrují sám a vypíšete název nebo teda IP adresu serveru. Databázový server je takto již předvyplněný a zde jenom napíšete Profilax jako název databáze, případně jestli se jmenuje nějak speciálně, tak tam dáte jméno vaší databáze. A poslední takovou rychlou novinkou je, že pod přihlášeným uživatele můžete odhlásit. Tedy nemusíte již vypínat aplikaci, pokud se telefon předává mezi údržbáři. Jeden údržbář se může odhlásit, přihlásit se může další, nemusí pořád vypínat a zapínat celou aplikaci. To je vše, děkuji za pozornost a další velmi zajímavé novinky si ukážeme v dalším videu.